Mládežníci, koukejte si z tohoto dílu neskreslené vědy něco zapamatovat, protože bude celý o paměti. Pamatování a vzpomínání. Začneme u schopnosti naší centrální nervové soustavy nějakou tu informaci uchovat a někdy v budoucnu ji i použít nebo využít. Každé naše pamatování si prochází třemi fázemi. První fází je to, že si informaci nebo zkušenost vštěpujeme a říká se jí kódování. Druhou fází je uchování informace, čili retence. A třetí fází je, že si informaci vybavíme. Tomu se říká reprodukce. Ta bývá někdy nejkomplikovanější. S pamatováním je samozřejmě spojeno i zapomínání. Někdy bohužel, to když zapomenete heslo ke svému facebookovému profilu, a někdy bohu dík, to když zapomenete na nějaký špatný zážitek. Vy si ale určitě zapamatujte, že zapomínání se odborně nazývá vyhasínání nervového spoje. Což zní určitě mnohem líp, než že jste jen něco zapomněli. Můžete říct, paní učitelko, já jsem dneska vyhasl. Každý z vás má svou vlastní individuální paměť. To je to, co máte každý ve své hlavě. Ale do té vaší hlavy se ukládají i informace z takzvané kolektivní paměti. Jde o naše návyky z prostředí, kde vyrůstáme, rodina, kde bydlíme, město, venkov, periferie a taky záleží na tom, s jakými lidmi se potkáváme. Tomu všemu se zkráceně říká sociální rámce paměti. Kolektivní nebo taky historická paměť je paměť určité skupiny lidí. Tou skupinou může být rodina, ale taky národ nebo sportovní oddíl, do kterého chodíte, sekta, vaše třída, to může být cokoliv. Příklad kolektivní paměti se zcela odlišnými informacemi můžeme demonstrovat na příkladu dvou florbalových týmů. Oba spolu hráli v jeden den zápas, ale jeden tým si tento den bude pamatovat jako úspěšný, protože vyhrál 15-0, a ten druhý si ho naopak bude pamatovat jako ostudný debakl. S odstupem času budou jeho hráči na tento zápas vzpomínat úplně jinak a později o něm také docela jinak vyprávět. A to i přesto, že oba týmy byly ve stejný den na tom stejném místě a prožili společně stejnou situaci. A co víc, podobně na tom budou trenéři obou týmů, rozočí nebo přiližející diváci. Každý si zapamatuje něco jiného a bude schopný se rozpomenout na něco jiného. Každá historická událost tedy bývá různými aktéry viděna velmi odlišně. Což znamená, že se nemůžeme dopátrat co možná nejvěrohodnějšího obrazu minulosti, když nepoznáme co nejširší skutečnosti, které se s danou událostí pojí. Když už jsme zmínili zapomínání, tak to se týká i kolektivní paměti, nejen té individuální. Říká se tomu kolektivní amnézie neboli kolektivní zapomínání. To probíhá podvědomě, ale například v totalitních společnostech i cíleně a vědomě. Příkladem může být odsun sudeckých Němců po druhé světové válce, během něhož se odehrála řada krutostí, někdy až nelidských. Kolektivní paměť českého národa tuto historickou událost nazývala neutrálním termínem jako odsun Němců, zatímco pro vyhnané Němce to bylo jednoduše vyhnání. O hrůzách, kterých se na německém obyvatelstvu Češi dopouštěli, se naši historici nezmiňovali. Nikdo se nechtěl učit o svých předcích jako o zločincích je dobré si uvědomit, že každý nový režim se musí vůči tomu starému vymezit. Ukázat, čím je ten nový jiný a lepší. Platí to o meziválečném Československu a jeho vztahu k rakouskému mocnářství. Československu za komunistické diktatury ve vztahu k meziválečné liberální demokracii. A platí to o Československu, respektive České republice po roce 1989 ve vztahu k státnímu socialismu. Dalším příkladem manipulace s kolektivní pamětí jsou dva velcí muži naší země. Husický vojevůdce Jan Žižka Strocnova a univerzitní profesor a později první československý prezident Tomáš Garik Masaryk. Zatímco Žižka se komunistům ke své propagandě hodil, Masaryk jako filozof a zakladatel liberálně demokratického státu už moc ne. A tak ve školách bývaly tzv. síně tradic, kde byla většinou bysta Lenina a nějaký artefakt husictví, Pavéza, Palcát, anebo dokonce sám vojevůdce v bronzu bez oka. Ale byste tu masarika nebo jakoukoliv zmínku o něm, byste tam tehdy hledali marně. Teprve sametová revoluce v roce 1989 umožnila Masarykův návrat. Důležitá fáze zájmu o historii proběhla v Evropě v 19. století. Bylo to období, kdy se formovaly moderní národy, které aby sami sobě porozuměli, začaly pátrat v minulosti a vyprávět své historické příběhy. Začaly se veřejně připomínat památné události. Stavěla se muzea, divadla, památníky významných osobností, galerie, pořádaly se sbírky. Tyto události jsou konstrukčními prvky příběhu, kterým popisujeme minulost. Představte si to jako mozaiku stvárňující příběh o našem národě a společnosti, sahající až daleko do minulosti. Co je podstatné, ne každá událost, která se připraví, se nakonec použije. Jejich výběr není nikdy objektivní. Některá se hodí, jiná ne. A ty události, co nepoužijeme, zatím odložíme. A může se stát, že je použije někdo po nás. Někdo, kdo bude celou stavbu rekonstruovat. Ale cílem historiků samozřejmě není donekonečna přepisovat dějiny, ale prohlubovat naše znalosti o nich. Protože nám mohou prozradit mnoho o současné společnosti. O tom, jak dnes žijeme, jaké hodnoty zastáváme, nebo proč máme takový nebo jiný vztah k našim sousedům. Historikové a badatelé často studují různé historické prameny. Můžou to být texty, Předměty z archeologických vykopávek, ale i fotky, obrazy nebo zvukové a filmové záběry. Důležitým pramenem je i ústní historie, kdy jsou události zaznamenávány díky výpovědím těch, kteří se jich přímo zúčastnili. Důležitou součástí kulturního dědictví jsou i osobní sbírky, které jejich původci nebo instituce předali do archivu. To se stalo například s pozůstalostmi Jaroslava Jerovského od Vichterleho nebo lékaře a imunologa Milana Haška, který měl mimochodem nakročeno k Nobelově ceně, podobně jako Hejrovský. Svůj osobní fond má i Jiří Viktor Daneš. Že nevíte, kdo to byl? Tak tedy Daneš byl vědec, fotograf a diplomat, který v období 1919 až 1921 působil jako první československý generální konzul v Austrálii. Po skončení mise vyrazil na cestu kolem světa a na cestách si dělal poznámky a fotil. Fotografie byla na tu dobu ještě celkem mladé médium a spojením s cestami po exotických krajích vznikaly pro badatele velmi vzácné doklady o tehdejším světě. Například na diapozitivu z království v oceány Tongi jsou zachyceni jeho obyvatelé sedící u královského paláce. Na tomto skleněném diapozitivu je zajímavé to, že byl obarven až dodatečně, takže barvy oblečení domorodců nejsou reálné. Nicméně historici věří, že pan Daneš měl ve své hlavě barevnost uloženou a že realitě odpovídá. A právě Danešovi unikátní fotografie ukazují, co mohl cestovatel zažít a vidět v Tichomoří, východní Asii a severní Americe před stolety. A aby se i takovéto skoro zapomenuté informace dostaly nejen k baratelům a historikům, ale i k vám, tedy široké veřejnosti, tak jsme začali tuto paměť digitalizovat. Digitalizace vtrhla do naší země v roce 1992 projektem Národní knihovny České republiky Memory Mundi series Bohemika, kterým vstoupila Národní knihovna do programu mezinárodní organizace UNESCO Memory of the World. Každý kus, který patří do archivu knihovny, muzea nebo galerie, se převede do elektronického formátu. Texty, fotografie, filmy a zvukové záznamy se okopírují, předměty naskenují a převedou do trojrozměrného obrazu. K tomu se používají v současnosti obvyklé elektronické formáty, například JPEG, PNG, MP3, WAV nebo MP4. Samotná digitalizace je finančně i časově náročný proces. A proto se všichni snaží zároveň i o to, aby elektronická data zůstala zachována co nejdéle a mohlo je používat mnoho dalších generací. K tomu je důležitá úzká spolupráce s IT odborníky, kteří jsou zároveň i vlastně takovými vizionáři nejenže určují, jaký elektronický formát použít, ale musí i vědět, na jaké médium data uložit a jakým způsobem. To, aby byla v budoucnosti vůbec k přečtení. No a jsme na konci. Tak se nezapomeňte mít co nejlíp a čau.